and gentlemen, možná si myslíte, že jsem Elvis. Samozřejmě já vás chápu, úžasný hlas, má podoba, ale je to úplně jinak. Dámy a pánové, já jsem totiž světově jediný a totiž nejlepší imitátor jiného imitátora. Elvisovi by teďko bylo skoro 80 roků a tomu imitátorovi je o něco méně, abych to neodejchal. Takže dámy a pánové, další písnička Love Me Tender. Můj první film.